Čau, vítám tě u svého prvního videa. Tyhle videa budou obsahovat různé pohledy na různé suplementy, takže recenze. První věc, kterou bych chtěl říct, tak že se omlouvám za kvalitu tohoto prvního videa. Ještě jsem nepořídil pořádnou kameru. Kamarád mi slíbil zapůjčení, takže v příštích dílech určitě je lepší kvalitu. Čím se vlastně budu zabývat, tak jsou ty recenze a doporučení. Chtěl bych říct, že tohle je můj vlastní názor, nedělám nikomu reklamu, žádný značce, i když možná v tomhle videu to tak trochu bude vypadat, ale není to tak. Tak vlastně tyhle videa bych chtěl dělat prostě pro lidi, kteří si chtějí zakoupit nějaký produkt a chtějí na to vidět názor ostatních. Takovýhle videa už pár lidí dělá, ale názor nemusí být jenom jeden, může jich být hodně z různých pohledů, takže myslím si, že to je jedině dobře, že se na to podívá i někdo jiný z různých úhlů. Takže to bylo tak nějak o mně, na čem se budu zabývat. A dneska, co si proberem, tak bude kreatin. Mám tady kreatin 100% monohydrát od Biotechu Nutrition USA. Co vlastně kreatin je a čemu se používá? Je to látka tělu vlastní, která dodává svalům energie ve formě ATP. Tím, že váže vlastně vodu na svaly a dodává sílu. Když ho dávkujete správně, tak vám určitě bude mít příznivé účinky. Nesmí se nic přehánět. Zase jsou studie, které říkají, že by se mělo dávkovat velké množství. Jsou studie, které se zabývají tím, že by se mělo dávkovat malé množství. Stačí třeba prý 2 gramy denně. Jak to dávkovat teda, tak tím bych chtěl teda říct, že je mnoho názorů, jak už jsem tady říkal. Hodně lidí dává nasycovací fázi, kde vlastně za den přijme, za tenhle první týden přijme nějakých 20 gramů kreatinu denně a potom 4 až 5 týdnů to drží na nějakých 5 gramech. To já nedělám, já vlastně začnu rovnou 5 gramů před tréninkem a 5 gramů po tréninku. Zdá se mi to tak lepší, pohodlnější, nemusím furt myslet na to ve škole a že se musím se utahat ten kreatin a furt si to tam rozmíchávat. Je to vlastně úplně jedno na mým názorem, protože ty svaly se vám naplní tím kreatinem taky tak, akorát to bude trvat díl, nebude to trvat teda týden, ale bude to trvat třeba 2, což si myslím je úplně jedno. Takže vlastně nezáleží na tom, jak to budete dávkovat. S čím to dávkovat? Hodně lidí říká, že by se to mělo přidávat do džusů, do sladkých nápojů. Já jsem příznivce toho, že rychlí cukry by neměly co dělat v jídelníčku, ať už v objemovém, tak v dietě. Podle mě, když člověk chce nabrat kvalitní hmotu, tak by rychlí cukry měl vynechávat, a nebo aspoň dávat je v rozumné míře. Takže já to dávkuju. Když to dávku nalečnu, tak ten rychlej cukr dám, ale dám jen 5 gramů glukopůru, prostě nepřeháním to žádných 20 gramů v nějaký poměry, prostě jenom aby se mi zlehka zvednul ten inzulin. Ten kreatin má podle mě stejnou nebo podobnou účinnost i bez těch rychlejch cukrů. Není to tak, že by tělem prošel jako nic, to si nemyslím zase. Takže to dávku v netréninkový den nalečnu s cukrama, ale po tréninku, když jsem v tréninkový den, tak to dávku prostě samotný, hodím to, mám maltodextrin, tak to tam hodím prostě. A i když mám komplexní cukry, tak to dávám prostě samotný, protože i ty komplexní cukry vám ten inzulín zlehka zvednou, i když teda míň a na kratší dobu, nebo vlastně prostě není to tak znát jako u těch rychlejch cukrů, ale prostě ta vyšší hladina inzulínu tam je. A myslím si, že i bez toho zvednutí inzulínu ten kreatin do těch svalů jde, i když ne třeba úplně takovou účinností, jako když to dáváte s těma rychlejma cukrama, ale ta účinnost tam je. Na závěr bych chtěl říct svůj názor na kreatin. Určitě je to dobrá volba, když už jste vlastně, jak bych řekl, beznadějný, jste nějakým, vlastně nemůžete se pohnout z místa, nemůžete zvedat těžší váhy, jste unavený, tak kreatin vám určitě pomůže, přidávám sílu, rychleji budete regenerovat, v kombinaci s glutaminem je to fakt pecka. Když dávám glutamin na noc a po tréninku kreatin, tak druhý den jsem jako rybička, což jsem dřív druhý den třeba po nohu absolutně nemohl vyjít ven. Takže určitě regenerace super. Vlastně
I do té diety to není špatný, on zavodňuje, ale to neznamená, že byste s ním nemohli schazovat tuky. I profíci dávají kreatin v dietě, akorát nějaký měsíc před soutěží ho třeba vysadí, protože furt dodává tu sílu a v té dietě je ta síla potřeba, protože ty nízké cukry jsou prostě fakt vysilující, když máte nulu sacharu za den, to já určitě bych nedával, ale i ty nízké cukry vám fakt nakládají, protože nemáte energie nic. Někdo říká, že v dietě je jedině kreatin etylester, ale podle mě všechny jiné formy než kreatin monohydrát jsou kravina a reklamní tah. Ještě co bych chtěl říct, tak formy kreatinu, které se nacházejí na trhu, tak jsou různý. Je to monohydrát, etylester, nějaký kreokalin, nevím ani na co, ještě jich tam je mnoho, nějaký kreatin malát nebo něco takového. Ale já se tím vůbec nezabývám, prostě volím monohydrát. A když máte ještě příležitost, tak je docela nová, nebo celku nově na trhu složka, která pochází z Německa. Je to vlastně nejčistší směs kreatinu, nebo vlastně formule kreatinu na trhu. Jedná se o produkty Creapure. Když uvidíte na produktech takovou značku, tak to znamená 100% čistotu, což vlastně vám zaručuje, že je to opravdu kvalita. Ale to neznamená, že 100% kreatiny monohydráty, které tím nejsou označeny, jsou k ničemu. Je to absolutně minimální rozdíl a člověk to nepozná na svém těle, si myslím, v takové míře, aby mohl říct, jo, teď jsem si vzal monohydrát, to jsem poznal, a teď jsem si vzal kreapuru, poznal jsem to, protože to na mě účinkovalo líp. Myslím si, že to je kravina. Jinak, co bych teda doporučoval, tak rozhodně volit ty 100% a kreapury, tak buď tenhle biotech, ten není kreapur, ale je to 100% monohydrát, nebo Extrafit má kreapur, má Reflex má kreapur, Amix má čistý 100% monohydrát, taky kvalita. Je to jedno a hlavně v sypkých formách, abyste viděli prostě kolik toho dáváte, žádné tablety, polikání, nějaký pojiva v tom, prostě to nemá cenu. Všechno bych volil sypký, co se týče kreatinu monohydrátu. Tak jo, to byl můj první díl, ještě jednou se omlouvám za tu kvalitu, příští díl to snad bude lepší. Asi si probereme nějaký protein, mám tady na recenzi, bych mohl mít k dispozici Hydro od Prominu, na kterou už taky dělali pár lidí recenzi, takže bychom se na tom mohli podívat z jiného úhlu. Budu si vybírat produkty, na které už recenze lidi dělali, abych prostě zase o tom řekl něco víc já, co si myslím, že ty lidi ne, že nevěděli, který to točili, ale třeba zapomněli, protože takový škála informací na to prostě zapomenout můžete. Tak jo, OK, dík za pozornost, čus.